Nazdar lidi, ja jsem Zany. Zdraví aj Nix. Dnes si pokecáme o tom, ako ti kúpa motorky môže zmeniť život. A taktiež, či je kúpa motorky alebo skútra naozaj prejavom krízy stredného veku, ako to radi tvrdia štiplavé jazyky, alebo je za tým niečo úplne iné. Protože ano, vidíme to skoro všude. Muž ve 40 najednou upratuje garáž, hledá svou starou černou koženou bundu, poslouchá metal a říká: tak, a teď to bude jinak. Myslíš, že je to naozaj kríza? Tak poďme si to rozobrať. Dobře, našla jsem definici. Tak poslouchej. Krize středního věku označuje období, kdy člověk začíná více zpochybňovat sám sebe, své cíle a role v životě. Psychologové říkají, že lidé ve středním věku často přehodnocují, čeho už dosáhli a co by ještě chtěli. Objevují se pocity typu už není tolik času, nebo co jsem vlastně doposud dělal se svým životem. Prečo sa to vlastne nazýva krízou, keď zo samotnej definície vyplýva, že ide skôr o prehodnotenie priorít a cieľov? To je asi ten moment, ktorý ma na tomto pomenovaní najviac vyrušuje. Navyše si myslím, že vek v tom nehrá až tak podstatnú úlohu. Skôr je to záležitosť nejakého vývoja v živote každého človeka. Takže to hned nemusí znamenat krizi, když si pořídíš dvoukolového přítele? Podľa mňa je to nesprávne pomenovanie. Skôr by som to pomenoval ako reštart alebo obroda. Pôsobí to na mňa pozitívnejšie a to je podstata tejto zmeny. Zmeny k lepšiemu. Takže když pán se šedinami v helmě a kožené bundě projede kolem na motorce, je to spíš způsob, jak říct: hej, pořád jsem frajer. Aj to by mohla byť pravda, ale nie je to celkom presné. Motorka je symbolom slobody, sebavyjadrenia a niekedy návratu k mladším rokom. Hlavne keď tam už nejaký vzťah k motorkám v minulosti bol. No rovnako to môže byť aj impulzívne rozhodnutie. Takže co zatím stojí? Proč člověk, který měl relativně stabilní a možná i monotónní život, najednou řekne: na 2 kola a válím? Práve si to povedala. Monotónia a každodenná rutina človeka proste utlmuje, unavuje a ubíja. Ráno odviezť deti do školy, ženu do práce, potom 8 hodín práce. Po práci zase všetkých pozbieraš a odvezieš domov. Pridaj k tomu ešte nejaké nákupy, riešenie bežných prevádzkových vecí okolo domácnosti a máš celý deň vymaľovaný. Ostane ti čas akurát tak na to, aby si zaspala pri telke. V jednom článku jsem četla, že jedna žena otevřeně mluvila o tom, že během období, kdy jí umíral otec a manželství ztrácelo jiskru, si pořídila motorku. Tento krok jí přinesl pocit nově nabité vitality a svobody. Cítila se živější, energičtější a odvážnější než během celých předchozích let. A presne o to tu ide. Chytiť druhý dých v živote, keď už stojí za starú bačkoru. Jednoducho potrebuješ zásadnejšiu zmenu, ale hlavne nejaký ten čas pre seba a svojho ducha či osobu. Tu je podstata toho, prečo väčšina motorkárov je 40+. Jednoducho, v tomto veku už sú decká samostatnejšie a povedzme si na rovinu, že aj v partnerskom živote to už nie je to, čo to bývalo. Niekto začne chodiť do fitka, niekto na ryby a niekto si kúpi motorku, možno aj preto, že za mladá jazdil, no keď prišli rodinné povinnosti, tak na motorku už nebol čas a praktickejšie bolo auto. Takže áno, v niektorých prípadoch môžeme hovoriť aj o návrate do mladých čias. Tohle tomu dává jiný pohled. A vlastně teď začíná všechno dávat smysl. Koupě motorky je spíš taková prevence proti vyhoření, ke kterému by teprve mohlo dojít. Jak to tedy vypadá v praxi? Představte si Pepu. Je mu 48 let, jeho děti dospívají, kariéra je stabilní, ale něco v němu stále říká: tohle nemůže být všechno. A pak se objeví motorka. Ve stylu Harley, velká,
černá, hned vzbuzující respekt. Pepa v kožené bundě s rukavicemi projíždí městem a bum. V tu chvíli není jen muž s motorkou, je to chlap, který si užívá chvilky jenom pro sebe, cítí se alespoň na chvíli svobodný a pociťuje příliv energie a nově objevené vitality. Pepa si to náramne užíva, no okolie tvrdí, že Pepa dostal druhú pubertu a určite si chce dokazovať, aký je ešte chlap a má krízu stredného veku a podobné negatíva. Rodina ho neustále varuje, aké je to nebezpečné, ale Pepa vie, že bol posledných minimálne 20 rokov bezpečný, no nemal na svoje vášne čas ani energiu a tak mu je fuk, čo si myslí okolie. A vychutnáva si jazdu s kamošmi. A co se vlastně s Pepou děje? Je to pro něj jen únik z každodenní rutiny nebo skutečný restart jeho života? Z môjho pohľadu Pepa robí účinnú prevenciu proti zhoršeniu svojho stavu alebo stavu vzťahov v rodine, takže vstup do sveta na jednej stope nie je žiadnou krízou stredného veku, ale prevenciou pred úplným vyhorením. Jak ti motorka vlastně změní život? Především získáš pocit kontroly nad svým tělem. Když sedíš na motorce, všechno musíš koordinovat, cítit každý pohyb a reagovat na každý podnět. Najednou si uvědomíš, co všechno dokážeš a ten pocit svobody a jistoty je nepopsatelný. Motorka přináší novou výzvu a možnost učit se něco nového, což podle psychologů prospívá mozku a udržuje ho v kondici. Motorka představuje vnitřní nový začátek a připomíná ti, že nejsi jenom ten úředník, učitel, mechanik nebo rodič, ale že v tobě pořád je něco navíc, něco živého a energického. OK, zatiaľ som hovoril iba o pozitívnych veciach, ktoré sa spájajú s jazdou na motorke. A aby som bol objektívny, musím spomenúť aj to, čo možno považovať za negatívny efekt. V prvom rade, vášeň pre motorky zaťažuje rodinný rozpočet. Možno aj preto do tejto oblasti vstupujú prevažne ľudia, ktorí sú hmotne zabezpečení a to prichádza obyčajne s vekom. Nezapomínejme ani na bezpečnost. Jasně, motorky nebo skútry nejsou úplně bezpečné. Ale při dodržování všech bezpečnostních pravidel, při správném vybavení a ideálně i po absolvování alespoň základního výcviku jízdy na motorce se dá riziko výrazně znížit. Mimochodem, na našem kanálu najdete instruktážní video, jak řídit skútr, tak se na něj určitě běžte podívat. A pokud se vám naše povídání líbí, zvažte prosím like a odběr. Děkujeme. Nič sa nemá preháňať. A aj čas venovaný vášni nemá byť nekonečný. Preto pamätaj, že svoj čas musíš rozumne rozdeľovať. Aj rodina ťa potrebuje. Takže, pojďme k závěru. Ne. Pořízení motorky nebo skútru skutečně není součástí krize středního věku. Je to nový impuls, jiskra, která může znovu probudit chuť do života. Je to pocit svobody, je to vítr v zádech a návrat k sobě samému. Je to způsob, jak na chvíli vypnout svět kolem a znovu si připomenout, jaké to je opravdu žít. Když jsem poprvé seděla na motorce jako spolujezdec, byl to nepopsatelně úžasný pocit. A právě tehdy to u mě všechno začalo. Letos jsem si pořídila malý skútr. Takže jsem zatím jenom nováček na prdítku, co se pořád více bojí, než jede. Mým důvodem pořízení skútru bylo to, že jsem chtěla ve svém životě něco změnit a právě překonat ten můj věčný strach z řízení vozidel. Jízda na 2 kolech pro mě tedy představuje symbol odvahy, svobody a očisty mysli. Je to vlastně jedno velké dobrodružství, protože kolem kol se točí příběhy. No,
Bohužel jsem tuto sezonu moc nejezdila a přiznám se, že stále cítím velký respekt a strach. Hlavně proto, že jsem už svůj skútr nabourala do sloupku. Takže mám menší blok. Jezdila jsem jenom trochu po okolí a na parkovištích a moc mi to nejde, což mě dost zklamalo. Uvidíme, co přinese příští sezóna. Pokud se mi podaří někam vyjet dál, určitě vám to zdokumentují v naší vlogové sérii Kolem kol. V skutočnosti môže byť skúter alebo motorka skvelou cestou k pestrejšiemu životu za predpokladu, že vo svojom vnútri skutočne cítiš túžbu po zmene a nie len snahu utiecť od problémov. V takom prípade nejde o únik, ale o prebudenie k životu, o impuls, ktorý ti môže priniesť nové zážitky, sebapoznanie a pocit slobody. Je to spôsob, ako sa odviazať, prekonávať vlastné obavy a posúvať sa ďalej. Chceš vedieť, čo motivovalo mňa? Jazdil som na motorke už ako 15-ročný a vtedy som prvýkrát pocitil, aké úžasné je mať dopravný prostriedok a voľnosť pohybu. Neskôr samozrejme prišli rodinné povinnosti a motorku nahradilo auto. No ten pocit z jazdy na motorke v hlave ostal kdesi vzadu v zaprašenom archíve života. Čas bežal a ja som prešiel všetkým, o čom som hovoril predtým, až kým neprišiel deň, kedy sa mi kamarát pochválil, že kúpil motorku. Sadol som si na ňu, naštartoval a v tom momente sa mi ako z filmu v hlave začalo premietať všetko z mladosti. Bolo rozhodnuté za pár sekúnd. Je to ako droga. Raz to vyskúšaš a potom už môžeš iba abstinovať. Dávaj si teda bacha, do čoho ideš. Každopádne, ak to chceš, tak si odpovedz na otázku, prečo to chceš. A ver mi, že kupovať motorku kvôli frajerine je nezmysel. Děkujeme, že jste sledovali. Pokud se vám video líbilo, kopněte tam like a nastartujte odběr. A napište nám do komentářů, proč jste si pořídili motorku vy. Rádi si vaše příběhy přečteme.